trošku taký, že aj trošku, takže Richard, no. Dobre? Takže, ja vám zopakujem princíp hry. Ondrej vlastne Richard, ktorý si zvolal tiskovku, hej, a zavolal týchto troch novinárov, hej. To sú traja novinári z rôznych časopisov, nebo periódik, alebo z televízie, to je jedno. Budú mu klásť otázky a na základe tých otázok mu má príklad, že kto on sám je, to je celé. Ešte počkajme, ešte aj so značnou. Počkajme, rozmýšľam, že by ste mi mohli napísať niečo, čo by som dal takže... Harry Potter. Již podepsaný je zodpovědný za předatel vrát. Novinář. On je už urazený dopredu, vieš? Michal sa pozor na Igora, jak vyzerá, a on je urazený, že svedčil takýto dopred. Já budu radši držet hubu, protože já vím strašný věci o sobě. Ty si sa prezradiť, ty sa zvykneš prezradiť sám. Nejemné. OK. Môžeme zavolať tým pádom Ondruž pomaly? A nevyšli? Ja vás poprosím predsa len, viete čo, keby ste nadeli kartičku, jednu, kde sme všichni, skúsili napísať nejaké... No dobre. Nejaké veci, dobre? Skúste každý napísať, čo vás napadne. Hociaké veci budeme na takovou že party. Tam sa môžu objaviť veci, lidi, v podstate hoci, čo vás napadne, čo sa to dobre zahrať do ďalšej hry, dobre? Ďakujem pekne, ja idem do Veravitu. Čo by som šiel do Veravitu? Slyšel něco o mňa? Asi neslyšel nic. Ďakujeme veľmi pekne. Skočíte dole, alebo radšej sa tu. Ondro, ty znáš princíp tejto hry, to znamená... Mal by si prísť na to, kto ty vlastne sám si, hej, na základe tiskovky. Máš tam tí tri novináre z rôznych časopisov. Samozrejme. A tak. Hociaké, čo vás napadne, môže to byť viec, môže to byť vlastne, môže to byť nejaký úkaz, hocičo, hej. Ďakujem pekne. Dámy a páni, ak sa páči, začína sa hra, ktorá sa menuje tiskovka, začína teď. Krásný dobrý den všem, vítám vás tady, zvlášť vás tady novináře na své tiskové konferenci. Dlouho jsem přemýšlel, kdy to svolat, naštěstí to vyšlo takhle pěkně v tomhletom termínu, že teď momentálně nic nemám a tady v Jeseníku mně to přišlo ideální, jak se sejít a popovídat si s vámi, s novinářskou obcí. Takže poprosím teda o otázky. Dobrý večer, já jsem z časopisu Homosexuálové a lesbičky a chtěl jsem se tedy zeptat, kdy jste dospěl k tomu rozhodnutí to skutečně zveřejnit. No včera. Skutečně včera předtím jste neměl nějaké takové pocity říct to nebo vzkázat to divákům nebo čtenářům. Já jsem, jako vždycky jsem měl takové nutkání, jako říkal jsem si, musíš divákům něco říct. A právě, že včera konkrétně teda čistil jsem si zuby a najednou si skutečně čistit ty zuby. No, já jsem byl, tady jsem se dostal do hotelu a tam byl kartáček na zuby, tak jsem si říkal, zkusíš to, vyčistíš si zuby, no. A teď jsem si jako čistil zuby a najednou mě to tak jako trklo a řekl jsem si, já to řeknu. A kolikrát jste čistil ty zuby? Kolikrát jsem, no tak to bych myslím nespočítal ani snad na prstech jedné ruky. Myslím, že určitě víc než 6krát. Naše čtenáře by se mě zajímalo, co všechno s tím kartáčkem na zuby máte. No tak čistím si s tím zuby a s tím kartáčkem. No a potom, já nevím, jestli už teď mám, já jsem tím chtěl zakončit tu tiskovou konferenci, že vám řeknu, co všechno dělám s kartáčkem na zuby. Takže to není šuškanda, takže skutečně to je asi zřejmě pravda, co všechno s tím kartáčkem. Vy máte o mě už nějaké informace, No, tak říká se to prostě. že něco dělám s No kartáčkem? nejenom s kartáčkem, nejenom s kartáčkem, nejde. Jestli tady kolega, nebo jestli chcete na něco zeptat? Samozřejmě si mohu já.
jsem v časopisu Žena a život, já bych se zeptal vás, vy jste jednou zveřejnil svoje fotky na internetu, kde jste byl nahatý a velice, by se dalo říct, vyvinutý. Proč jste nikdy nehrál, dejme tomu v pornofilmu? Jako zkušenost skutečně používáte grafické programy? Grafické programy, jako na to. Víte co, tak ta fotka někdy, já na to koukám a říkám si, takhle to přece ve skutečnosti nevypadá, musí se tomu pomoct. Třeba. Tak já bych se spojil trošku taky časopis a moje plastika. Co ještě všechno na vás zbylo originálního? No, víte co, tato sada otázek, vzhledem k tomu, že není úplný hovno, kdo jsem, je pro mě trochu těžká, ale zkusím. Uši mám ještě stále vlastní, jenom malinko jsem si je nechal někoho přirazit. Já jsem si teda můžu Kdy jste poprvé se z toho programu, z té chráněné dílny, dostal až na ta jeviště, jaký to byl pocit? No tak oni mě ve chráněné dílně všichni říkali, jako dostal jsem takový tromlasky, takový plišáčky, jako abych se jako držel no a pak to byla velká zodpovědnost samozřejmě. Vy jste viděl, kolik je 6x4? Kolik je 6x4? 24. Vy jste někde publikoval v nějakém časopise, že jste měl za svůj život asi 800 žen. Jestli to určitě to není přesné číslo, vím, že toho máte víc, jestli někdy zapomenul, to si pamatoval. Víte, kolik je samozřejmě mluvím na masturbaci, ale... Ano. Promiňte, já jsem tam nezaslechl otazník. Ano, jestli. Zdálo se mi, že jenom děláte nějaké prohlášení. Ale jsem rád, že si mě zastáváte samozřejmě. Protože myslím, že ale nastal čas, abych řekl, že skutečně to nebylo takhle žádné, jak vy tady tvrdíte. Spíš to byla bída, musím říct. Víte co, tak já s tím vyžvejkanou dvojkačkou, co s tím Vy už nepijete, se dá říct, tak asi. ale to se tak jako řekl. Já to do sebe leju, prostě. Ale já si kolikrát i naleju takhle pivo, sednu si do něj, aby mi to šlo i tou prdělí nahoru. Tam se byly, co ty prokleté větry? To mám furt. Já jsem se usral i tady, jestli jste se. Ale drogy neberete, to ne. Mám to říct, že ne, samozřejmě, jestli je potřeba říct, že ne, tak jo, ale rozumíte, nemůžu vám to slíbit, jsem napetovaný, takže není to úplně se